Věra Škultétyová se písmem zabývá už více než 20 let. Charakter osobností pomáhá dnes určovat i kriminalistům. Práce grafologa se nakonec stala její vášní. Je to můj koníček a písmo je vlastně moje práce. Já se zabývám rukopisem současným, ale přece jenom mě zajímají i ty dávno minulé rukopisy. Právě o minulosti písma přijela Věra Škultétyová přednášet do Napajedel. Diváky provedla historii písma od jeho zrodu před téměř 5000 lety až po jeho současnou podobu. Zaměřila se ale hlavně na dějiny písemnictví v českých zemích. Prozradila také, co vše může opisateli jeho rukopis vypovědět. Pro mě je tam skryté úplně všechno. Já se podívám do minulosti, do dětství každého, kdo něco napíše, do současnosti. Dokážu nějakým způsobem predikovat i budoucnost. Netradiční přednášku přední české grafoložky uspořádalo zdejší muzeum v rámci pravidelných besed s historickou tématikou. Muzeum pravidelně pořádá přednášky na historické téma nebo na nějaké téma příbuzné muzejníkům a těm, kdo mají rádi historii, třeba amatérům. Během více než hodinové prezentace se návštěvníci dozvěděli, jak se u nás vyvíjelo písmo. Mohli však také nahlédnout do povahy nejedné známé osobnosti vyčtené z jejího podpisu.